Dnes konečně vyrážíme na šelf. Týden jsme čekali na toto počasí. To by dostat do lodí taky, ty vole, to je fuška. A nemůžeš to nechat ležet na dně, rychle to zvedni, tak? A zapni elektriku a dej to 3 metry na dno. Tak. Máš? Mhm. No, pust to níž, už je to 59 metrů mám. Ztratila, to jsou keleři, tam naskakují a vyskakují. Mám to na 33, je to OK? Může, dej to níž. Michale, je tam ryba. Jo? Krásná. Michal, prosím pomoc. To sežrala. No to je ryba. Tak ukážu mění ti prut za rybu, jo. Na klín. Na klínčinu. Na první nához hned ryba. Dvanáct, 14 kilo můžeme mít. Karči nahoru, jedeme na šelf. To je aktivita, co? 2 hodiny cesty a chytáme kalerky. Jo. Vždycky je kousek hejna, najednou to zmizí, jo. Nedá se nad tím zastavit, že? Co? Nedá se nad tím zastavit. Ne, to hned předriftuju. Na kolik metrů? Kolik je metrů, Jardo? 64. Ale ty jsou akční normálně, také malé ryby, dívej se, co dělá. No počkám, ti ho zaříznu. Chytaj, Michale, musíme nachytat dneska moc. Potřebujeme meso. Karčo nahoru. Nebo zkusit přímo šelfovou hranu projet. Tam na hloubkách nebudou bestie nějaké. No. Něco jede. No ale dívej, co to je. Nic, malinka si, hraníčko. To není šanci přesně na tom chytat. Jedou. Vypadá hodně dobře. Jo, ty vole, to dopadlo hned. Máš rybu? Mhm. To jsou ony. Strašně rychle jedem. Kodry, je rychlej. furt 3 metry za sekundu, když jsme z těch ryb zase pryč, to vyjíždím na plečinu. Michale, nejsou úplně na dně, jo? Je jo? To tak 5 metrů nad dnem. Okay. 93 metrů, ale dávejte pozor, půjdeme přes horu, jo? Půjdeme nahoru teda, jo? Půjde to nahoru a pak zase dolů. Je tam, konečně! Teď jsme se konečně trefili do větších ryb. Jsme na 80-90 metrech a v 60 se zastavilo odvíjení a něco slušně velkého tam přistoupilo. Mám rybe. Wow, ta byl do pizza. To je letošní první keller. Mám další. Ten je teda moc pěkný. Oh, ne! Proč jste vzal kap? Ty vole. Jste bojujeme. Ta bojuje. Je v prdeli. Moja ryba, já mám rybu. Tam je korálek. Já chci ten korálek. Michale, mám velkou rybu. No, ale musíš to zastavit, ať ta ryba nehrčí nebo se páví. Musíš navíjet. Ta korálky daj mi do lodí. Jo. Karčo, to se pere teda. Nech to jít chvilku to elektriku a nepumpuj to, to se nedá. To silný ryby. To bude velký. Bude velký? Jo. Tak a chvilku do elektriku já jsem si říkal, to je velký, fakt hodně veliký, člověče. Děláš to dobře, výborně to děláš. Dobrý mentor. Jo, Karčo ho má taky, jo. Má ho, má ho. Mám kelera? No, kelera, velkýho. Super. Metrovýho. Fajtr. Jo, tak ten se ti povedl na pilu. Wow. Ty brďo. Ne, mi to ptáčky zje... To má Karčo přes metru. Pomoc. Jardo, podívej, jak se to dělá. Jo. Tento je větší. Wow. Ty vole, ten máme trvat. Já jsem rybářka, co? Jedem zpátky na ně, to je větší prdel. Jedem. Už jsem spokojná. Vypadá to tady. Jako tuňák. Vypadá to tuňák, no. Tak já takovýho kelera ještě nemám. Za dobu se z ní do Norska, ten je brutální. Bomba, jestem tak zadowolona, że naprawdę. Dobry, nie? Bomba. Ty nie musisz skoro pochnąć, nie? Jo, to je dobrý, to tady ten způsob. Já rád, že tady ten má tresku s ním, velikou. Jo, 15 kg je tady, jo. Jardovi se povedla tato krásná treska ze sloupce. Máme zacíleno na kellery, ale mezi něma se motají takový krásný tresky. Kolik máš metrů? 12. 12, dobrý. Jo, dívej, kde máš. Wow! Má dobře pichnutý, to by nespadlo. A ten teda bojoval hrozně. Už to bude. Yes! A je tam. No, i ty máš trofej. 59. Ten je velký. Ten je pěkný. Pořád si bere. Ještě čím dál rychlejc. Karče, to není možný. Budeš víc trofejného kalera, myslím. Já myslím taky. Tak ten kaler mě z 55 metrů sjel až na 106. Neskutečný zvíře. Typuju, že to bude minimálně 15 kilo. To ne. On pořád jede. To je fakt veliký moc. Třeba vytáhnu, on si veme zpátky. Já to nevytáhnu, budeš střídat. Musíš, ty budeš střídat. Já už nachytávám dost, mě už budou ruce. Chápeš, že já jsem pořád v 90 metrech? Jo. Nemůžu s ní pohnout vůbec. Hrozně už bolí ruce. To je pěkná ryba. Nech to bude chalíbut. A nebo keller 25 kg. Jo, to už trochu super. Tak, teď jsem ve hloubce, kde zabral, 54 metrů. Osm metrů. Keller? Jo. Velký? Pěkný, no. Tak jak ty, ten stejný jak můj? Tak ten tvůj. Tak blbě dělá. Tak Michale, máme stejný rekord, myslíš? Já myslím, že jsi o pár centimetrů větší. Tvoje větší? Přeměříme v přístavu. Tak toto je ten krasavec, co mi tak potrápil. Nádherný souboj. Tohle rybou se pro dnešek rozloučíme. Pojedeme vyfiletovat ryby. A zítra se sem určitě vypravíme znovu. Nádherný rybolov na Soroji. To vypadá velký. To je potřeba.